Zdravíme, už dlouho nebyla žádná reportáž, tentokrát... Aaaaaa, žere mě písek! Do prdele, byl jsem ale sežrán dudou, ty vole, a teď mi sype se do hajzlu písek do prdele. Fuj, to je nepříjemné, ty vole, teď mě sežere duna, teď mi tam nasype písek, ty vole, a já ani vám nemůžu říct, že jsme na dudu.